Jeff Kinney, deník malého poseroutky. Září. Úterý. V jednom musí být hned od začátku jasno. Tohle jsou zápisky, ne deník. Já vím, co je napsané na obálce, ale když šla máma tuhle věc pořídit, výslovně jsem jí žádal, aby koupila takovou, co na ní není slovo deník. Fakt skvělý. Ještě by mi scházelo, aby mě s touhle knížkou přistihnul nějaký pitomec a začal si myslet druhý co. A ještě jednu věc chci říct rovnou. Byl to mámin nápad, ne můj. Ale jestli si myslím, že si sem budu zapisovat svoje pocity, nebo co, tak se zbláznila. Takže nečekejte, že bude nějaký milý deníčku tohle a milý deníčku tamhleto. Jediný důvod, proč jsem s tím souhlasil, je ten, že až jednou budu bohatý a slavný, budu mít na práci lepší věci, než celý den odpovídat lidem na pitomé otázky. A tahle knížka se pak může hodit. Jak jsem říkal, jednou budu slavný, ale zatím trčím ve škole s bandou pitomců. A řeknu vám rovnou, podle mě je tahle škola ta největší pitomost, jakou kdy kdo vymyslel. Kluci jako já, co ještě nezačali pořádně růst, se tady potkávají s gorilami, co by se měli holit dvakrát denně. A pak se někdo diví, proč jsou na školách takové problémy s šikanou. Být to na mě, postupovalo by se podle výšky, ne podle věku. I když na druhou stranu, v tom případě by kluci jako Chirag Gupta byli ještě na prvním stupni. Dneska je první den školy a zrovna teď čekáme, jestli sebou učitel už konečně trochu hodí a dodělá zasedací pořádek. Tak mě napadlo, že zatím můžu klidně psát do téhle knížky, abych nějak zabil čas. Mimochodem, dávám užitečnou radu. První den školy si musíte dát fakt dobrý pozor, kam si sedáte. Třeba vejdete do třídy, hodíte si věci do nejbližší volné lavice a než se vzpamatujete, slyšíte učitele, jak říká: doufám, že jste všichni spokojeni s tím, kde sedíte, protože to bude vaše trvalé místo. Takže v téhle třídě jsem uvíznul za Chrisem Housim a před Lionelem Jamesem. Jason Brill přišel pozdě a skoro si sedl vedle mě, ale tomu jsem na poslední chvíli zabránil. Na příští hodině si sednu mezi pěkný holky, jen vlezu do třídy. I když to by zase znamenalo, že jsem se vůbec nepoučil z loňského roku. Já fakt nevím, co ty holky blbnou. V nižších třídách to bylo mnohem jednodušší. Tam prostě stačilo, aby člověk uměl utíkat nejrychleji ze třídy a všechny holky byly jeho. A v páté třídě uměl nejrychleji utíkat Ronnie McCoy. Teď je to mnohem složitější. Teď jde o to, co člověk nosí na sobě, nebo kolik má peněz, nebo jestli má hezký zadek a tak. A kluci jako Ronnie McCoy se nevěřícně drbou na hlavě a nechápou, co se to stalo. Nejoblíbenější kluk v mojí třídě je Bryce Anderson. Co mě fakt hodně štve, je to, že mě holky zajímaly vždycky. Ale kluci jako Bryce otočili teprv asi před rokem nebo dvěma. Vzpomínám si, jak se Bryce choval dřív. Ale že jsem stál celou tu dobu na straně holek, to je jim dneska úplně fuk. Jak jsem už říkal, Bryce je u nás ve třídě nejoblíbenější, takže my ostatní se musíme snažit jinak. Pokud to dobře počítám, jsem letos tak asi 52. nebo 53. v žebříčku popularity. Ale posunu se, protože Charlie Davis je nade mnou a ten příští týden dostane rovnátka. Snažila jsem se tu věc oblíbeností vysvětlit svému kamarádovi Rowlimu, který mimochodem bude tak někde kolem 150. místa. Ale řekl bych, že ten to pouští jedním uchem dovnitř a druhým ven. Středa. Dneska jsme měli tělák, takže když jsme šli na hřiště, nejdřív ze všeho jsem se nenápadně doběhl mrknout na basketbalové hřiště, jestli tam ještě pořád leží sejr. Samozřejmě tam byl. Ten kus sýra se válí na asfaltu od loňského jara. Nejspíš někomu vypadnul ze svačiny nebo tak a po pár dnech začal plesnivět a vypadat nechutně. Na tom hřišti, kde sejr ležel, nikdo nechtěl hrát, i když bylo jediné, kde byl koš i se síťkou a ne jenom obroučka.
Pak jednou jeden kluk, jmenoval se Darren Walsh, sáhnul na Sayer prstem a tak začala ta věc se Sayerovým dotykem. Je to vlastně něco jako hra na babu. Když dostanete Sayerový dotyk, máte ho, dokud se vám nepovede předat ho někomu dalšímu. Jediný způsob, jak se před Sayerovým dotykem chránit, je skřížit prsty. Jenže ono to není tak jednoduché. Pamatovat na to, aby měl člověk celý den pořád skřížené prsty. Já jsem si je nakonec přelepil izolepou, aby zůstaly jak mají. Sice jsem dostal 4 ze psaní, ale rozhodně to stálo za to. Jeden kluk, Abe Hall, schytal Sayerový dotyk koncem dubna a až do konce školního roku se k němu nikdo ani nepřiblížil. V létě se Abe odstěhoval do Kalifornie a Sayerový dotyk si odnesl sebou. Doufám jenom, že s tím někdo nezačne znovu. Takovýhle stres vážně už nemůžu potřebovat. Čtvrtek. Fakt dost těžko se mi zvyká na to, že je po létě a zas už musím každé ráno vstávat a jít do školy. Léto zrovna skvěle nezačalo, za což může můj starší bratr Rodrik. Z prázdnin uběhlo teprve pár dní, když mě Rodrik vzbudil uprostřed noci. Řekl mi, že jsem prospal celé léto, ale že jsem se naštěstí vzbudil právě včas na první den školy. Možná si myslíte, že musím být pěkně pitomý, když jsem mu na něco takového skočil. Ale Rodrik byl oblečený ve školní uniformě a předem mi nařídil budíka tak, aby to vypadalo, že je ráno. A zatáhl závěsy, abych neviděl, že je venku ještě tma. Když mě Rodrik vzbudil, oblékl jsem se a šel si domů nachystat snídani, jak to dělám každý den, když jdu do školy. Ale asi jsem tropil sušený rámus, protože za chvilku se přiřítil táta a začal na mě řvát, co mě to napadlo spát si lupínky ve 3 ráno. Chvilku mi trvalo, než jsem si dal dohromady, co se to sakra děje. Když mi to došlo, řekl jsem tátovi, že si ze mě Rodrik udělal legraci a že křičet by měl na něj. Táta šel dolů do suterénu, že Rodrikovi vynadá, a já za ním. Nemohl jsem se dočkat, až Rodrik schytá, co si zaslouží. Ale Rodrik za sebou docela dobře zametl stopy. A táta si určitě do dneška myslí, že mám o kolečko navíc. Pátek. Dneska nás ve škole rozřazovali do čtenářských skupin. Ne, že by někdo přišel a rovnou řekl, ty jsi mezi nadanými, ty mezi slabšími, ale stejně se to pozná podle obálek těch knížek, co člověku dají. Dost mě zklamalo, když jsem zjistil, že mě zařadili mezi nadané, protože to znamená spoustu práce navíc. Když se na konci loňského roku dělali zkoušky ze čtení, snažil jsem se, jak se dalo, aby mě letos zařadili mezi slabší. Ale máma se dobře zná s naším ředitelem, takže nejspíš zasáhla a postarala se, abych se znova dostal mezi nadané. Máma pořád říká, že jsem chytrý kluk, že se jen nesnažím. Ale jednu věc jsem se od Rodrika naučil. Je dobře, když od vás lidi čekají tak málo, že pak nemusíte dělat skoro nic, abyste je příjemně překvapili. I když jsem skoro rád, že mi ten plán nechat se zařadit mezi slabší nevyšel. Pár kluků, co dostali, jak Bing strašil, jsem viděl držet knížku vzhůru nohama. A nemyslím, že to měl být vtip. Sobota. První týden školy je konečně za mnou, tak si můžu přispat. Většina dětí se v sobotu budí brzo a kouká na kreslené filmy nebo tak, ale já ne. O víkendech lezu z postele jenom proto, že už sám nemůžu snést, jak mi smrdí z pusy. Bohužel táta se budí 6 ráno bez ohledu na to, jaký den v týdnu právě je, a vůbec nebere ohledy na to, že já se snažím užít si sobotu jako normální člověk. Neměl jsem tu na práci, tak jsem vyrazil k Rowlingu. Rowling je technicky za to můj nejlepší kamarád, ale to se může snadno změnit. Vyhýbal jsem se Rowlingu od prvního dne školy, protože udělal něco, co mě fakt naštvalo. Brali jsme si po vyučování všechny věci, Rowling ke mně přišel a povídá, nechceš si jít k nám domů hrát? Už nejmí milionkrát jsem Rowlingu vysvětloval, že musí říkat
Nechceš se u mě stavit? A ne, nechceš si jít hrát. Ale ať mu to vtloukám do hlavy, jak chci, stejně to příště udělá zas. Poslední dobou se víc starám o svou image, jenže s Rowley je to docela dřina. Seznámili jsme se před pár lety, když se přestěhoval kousek od nás. Jeho máma mu koupila knížku, která se jmenovala Jak si najít přátelé na nových místech. A on přišel ke mně domů a všechny ty pitomé nápady na mě zkoušel. Nejspíš mi bylo Rowleyho kapku líto a rozhodl jsem se, že ho vezmu pod svá křídla. Je to s ním fajn. Hlavně proto, že na něm můžu vyzkoušet všechny ty vtípky, co Rodrik zkouší na mě. Pondělí. Pamatujete, jak jsem říkal, že na Rowleyho zkouším různé forky? No, tak mám ještě mladšího bráku, jmenuje se Manny a nikdy by mi neprošlo, kdybych něco takového provedl jemu. Máma a táta Mannyho chrání, jako by byl princ nebo tak něco. A taky nikdy nemá průšvih, ani když by si to zasloužil. Včera Manny nakreslil na dveře mého pokoje nesmyvatelnou fixu autoportrét. Myslel jsem si, že mu to máma a táta tentokrát dají sežrat, ale jako obvykle jsem se spletl. Ale co mě na Mannym štve nejvíc, to je přezdívka, kterou si pro mě vymyslel. Když byl ještě menší, nedokázal vyslovit bráško, takže mi začal říkat bžíško. A do dneška mi tak říká, i když já se snažím přimět mámu a tátu, aby ho donutili toho nechat. Nikdo z mých kamarádů na to neštěstí ještě nepřišel, ale párkrát to už bylo ochud. Máma po mně chce, abych Mannymu ráno pomohl vypravit se do školky. Když mu udělám snídani, odnese si misku s cereálemi do obýváku a sedne si na plastový nočník. A když už má jít do školky, zvedne se a všechno, co nedojedl, vyklopí do nočníku. Máma mi pořád nadává, že nedojídám snídani. Jenže kdyby musela každé ráno vyškrabovat cornflakey ze dna nočníku, taky by moc chuti k jídlu neměla. Úterý. Nevím, jestli jsem už to říkal, ale jsem super dobrý ve videohrách. Sadím se, že každého z mého ročníku bych porazil s prstem v nose. Bohužel táta tyhle moje schopnosti dvakrát neocenuje. Pořád se do mě naváží, ať jdu ven a dělám něco aktivního. Takže dneska po večeři, když táta zase začal, že mám jít ven, zkusil jsem mu vysvětlit, že při videohrách se dá hrát fotbal nebo rugby a člověk se přitom ani neumaže a nezapotí. Ale on to jako vždycky ne a ne pochopit. Táta je celkem za to docela chytrý, ale když jde o jednoduchou logiku, tak o něm občas pochybuju. Jsem si jistý, že by táta mojí hrací konzoli rozmontoval, jen kdyby přišel na to jak. Naštěstí výrobci těchto věcí je dělají rodičů vzdorné. Kdykoliv mě táta vyhodí z domu, abych šel dělat něco sportovnějšího, jdu prostě k Rowleymu domů a hraju videohry tam. Bohužel to jediné, co se dá u Rowleyho hrát, jsou automobilové závody a tak. Protože vždycky, když Rowleymu přinesu nějakou videohru, tak si ji jeho táta najde na nějaké webové stránce pro rodiče. A když je v ní jakékoliv násilí, nedovolí nám jí hrát. Pak už mě nebaví jezdit s Rowleym závody Formule 1, protože on to nehraje tak vážně jako já. Na to, aby člověk Rowleyho porazil, stačí na začátku hry dát svému autu nějaké směšné jméno. A když pak Rowleyho předjedu, úplně se složí. Když jsem s Rowleym dost zametl, šel jsem zas dům. Párkrát jsem proběhl u sousedů pod zavlažováním, abych vypadal spocený, a to tátovi zřejmě stačilo. Jenže se to obrátilo proti mně, protože jak mě uviděla máma, donutila mě jít se nahoru osprchovat. Středa. Táta byl zřejmě hrozně spokojený, že mě včera donutil jít ven, protože dneska to udělal znova. Ale fakt mě už dost štve, že musím vždycky k Rowleymu, když si chci zahrát nějakou videohru. Na půl cesty mezi mnou a Rowleym bydlí takový dost uhozený kluk, jmenuje se Franklin. A ten pořád straší u nich před domem, takže se mu skoro nedá vyhnout. My kluci už Franklinu rozumíme skoro všecko, ale učitelé ho myslím ještě neprokoukli.
Dneska bych ale nejspíš šel k Rowlimu i sám, protože můj brácha Rodrik a jeho kapela měli v suterénu zkoušku. Rodrikova kapela je fakt příšerná. A když zkoušejí, já to prostě doma nevydržím. Ta kapela se jmenuje Výbušná plína, jenže na Rodrikově dodávce se to píše Výbušná plína. Možná si myslíte, že to tak píšou, aby to vypadalo cool nebo tak, jenže já se vsadím, že kdybyste Rodrikovi prozradili, jak se Výbušná plína fakt píše, byla by to pro něj novinka. Táta nechtěl, aby si Rodrik zakládal kapelu, ale máma byla všemi 10 pro. To ona koupila Rodrikovi jeho první bicí. Myslím, že si představovala, jak se všichni naučíme hrát na nějaké nástroje a pak budeme jako taková ta rodinná kapela, co bývají v televizi. Táta hrozně nesnáší heavy metal a přesně ten Rodrikova kapela hraje. Mámě je podle mě úplně fuk, jakou muziku Rodrik hraje nebo poslouchá, pro ní je hudba jako hudba. Dneska dokonce poslouchal Rodrik v obýváku jedno svoje CDčko a máma přišla a začala tancovat. Tím Rodrika dost naštvala, takže odjel do obchodu a za čtvrt hodiny byl zpátky se sluchátky. A bylo vymalováno. Čtvrtek. Včera si Rodrik pořídil nové metalové CDčko a na něm byla taková ta nálepka Varování pro rodiče. K CDčkům s touhle nálepkou se já nikdy nedostanu, protože mi naši nedovolí si je koupit. Takže jsem si uvědomil, že Rodrikovo CDčko mám šanci si poslechnout, jenom když ho propašuju z domu. Ráno, když Rodrik odešel, jsem zavolal Rowlimu a řekl mu, ať vezme do školy Discmana. Pak jsem šel domů k Rodrikovi a CDčko jsem mu sebral ze stoja. Vlastní přehrávače nesmíme do školy nosit, takže jsme museli počkat až po obědě, když nás učitelé pustili ven. Jen jsme měli možnost, zmizeli jsme s Rowlim za školu a strčeli Rodrikovo CDčko do Discmana. Jenže Rowley do něj zapomněl dát baterky, takže nám byl k ničemu. Pak jsem dostal skvělý nápad na hru. Šlo o to, nasadit si na hlavu sluchátka a pak si je pokusit setřást bez použití rukou. Vyhrál ten, kdo je dokázal dostat dolů nejrychleji. Držel jsem rekord 7,5 vteřiny, jenže to jsem myslel, že si vytřesu i plomby. Když jsme byli nejlepší, objevila se za rohem paní Craigová a přistihla nás. Sebrala mi diskmena a začala nám dělat kázání. Ale myslím, že jí nebylo moc jasné, co tam provádíme. Začala nám vykládat, že rock'n'roll je škodlivý a že nám zničí mozky. Chtěl jsem jí říct, že v tom diskmenu nejsou ani baterky, ale viděl jsem na ní, že na nějaké přerušování nemá náladu. Tak jsem počkal, až domluvila a odpověděl jsem jenom: ano, pančelko. Jenže zrovna, když nás Craigová už chtěla nechat být, Rowley se rozbrečel, že nechce, aby mu rock'n'roll zničil mozek. Fakt občas pochybuju o jeho zdravém rozumu. Pátek. No, tak to jsem tomu zase jednou dal. Včera večer, když si šli všichni lehnout, odplížil jsem se dolů, že si to Rodrikovo CDčko poslechnu na stereo v obýváku. Nasadil jsem si Rodrikova nová sluchátka a hodně jsem to zesílil. Pak jsem zmáčkl play. Za prvé musím říct, že je mi úplně jasné, proč na to CDčko dali nálepku Varování pro rodiče. Ale slyšel jsem jenom asi 30 vteřin první písničky, když mě načapal. Ta sluchátka totiž nebyla zastrčena, takže hudba hrála z repráku, ne do sluchátka. Nahoru do mého pokoje, zavřel za sebou dveře a pak řekl: tak o tomhle si promluvíme, kamaráde. Když táta řekne kamaráde tímhle tónem, je člověku jasné, že má průšvih. Když mi táta takhle řekl kamaráde, poprvé nepochopil jsem, že to má být sarkazmus. Tuhle chybu už teď neudělá. Tentokrát na mě táta řval asi 10 minut a pak nejspíš usoudil, že by byl radši v posteli, než stát v mém pokoji ve spodním prádle. Řekl, že 14 dní nesmím hrát videohry, což jsem tak přibližně čekal.
Asi bych měl být rád, že to nedopadlo hůř. Na tátom je dobré to, že když se naštve, rychle ho to zas přejde a tím to končí. Když člověk něco provede a táta je u toho, obvykle po něm hodí tím, co má zrovna po ruce. Máma trestá úplně jinak. Když něco provedete a máma vás načapá, nejdřív několik dnů přemýšlí o tom, jaký trest byste měli dostat. A zatímco čekáte, chováte se hrozně vzorně, abyste z toho vyšli lehčeji. Jenomže za pár dní, zrovna když vy sami na ten průšvih zapomenete, dá vám to sežrat. Pondělí. Ten zákaz videoher je těžší, než jsem čekal. Ale přinejmenším nejsem jediný, kdo má u nás v rodině průšvih. Taky Rodrik to má u mámy rozlité. Manny sebral Rodrikovi jeden z jeho heavy metalových časopisů a na jedné stránce byl obrázek ženské v bikinách, jak leží na kapotě auta. A Manny vzal ten časopis ukázat do školky. Řekl bych, že máma nebyla vůbec nadšená, když ji odtamtud volali. Taky jsem ten časopis viděl a upřímně řečeno, nebylo na něm nic, co by stálo za takový rámus. Jenže máma tyhle věci do mě nestrpí. Rodrik musel za trest odpovědět na otázky, co mu máma napsala. Stal se díky tomu časopisu lepším člověkem? Ne. Jsi teď oblíbenější ve škole? Ne. Jaký teď máš pocit z toho, že jsi takový časopis měl? Stydím se. Chtěl bys něco říct ženám o tom, že jsi vlastnil takový urážlivý časopis? Omlouvám se vám, ženy. Středa. Ještě pořád mám zákaz videoher, takže moji konzoli používá Manny. Máma mu koupila celou horu výchovních her a dívat se na Mannyho, jak je hraje, to je fakt mučení. Dobrá zpráva je, že jsem konečně přišel na to, jak některé moje hry propašovat přes rouliho tátu. Stačilo, abych svoje CDčko strčil do krabičky od Mannyho, hrajeme si s abecedu a bylo to. Čtvrtek. Dneska ve škole oznámili, že se blíží volby do studentské rady. Upřímně řečeno, studentská rada mě nikdy zvlášť nezajímala. Ale když jsem tak o tom přemýšlel, došlo mi, že kdybych se stal pokladníkem, mohlo by to naprosto změnit moje postavení ve škole. O funkci pokladníka se nikdo moc nezajímá. Všichni servou o ty hlavní funkce, jako je předseda a místopředseda. Takže myslím, že když se zítra přihlásím, je funkce pokladníka prakticky moje. Pátek. Šel jsem se dneska zapsat jako kandidát na pokladníka. Bohužel se o tu funkci uchází taky jistý Marty Porter. A to je dost bedna na matiku. Takže to možná nebude tak snadné, jak jsem si myslel. Řekl jsem tátovi, že kandiduju do školní rady. A on z toho byl celý nadšený. Ukázalo se, že taky kandidoval do školní rady a že vyhrál. Táta prohrabal staré krabice, co máme dole v suterénu, a našel jeden plakát ze své tehdejší volební kampaně. Ten nápad s plakáty mi přišel docela dobrý. A tak jsem požádal tátu, aby mě odvezl do obchodu pro nějaký materiál. Zásobil jsem se velkými čtvrtkami a fixami a zbytek večera jsem pracoval na své volební propagaci. Jen doufám, že to zabere. Pondělí. Dneska jsem přinesl plakáty do školy a musím říct, že se fakt povedl. Začal jsem ty plakáty rozvěšovat hned, jak jsem přišel. Vydrželi tam ale asi tak 3 minuty, než si jich všiml náš zástupce ředitele Ray. Řekl, že nesmíme psát výmysly o ostatních kandidátech. Tak jsem mu připomněl, že ta věc o vších je pravda, že se tenkrát kvůli tomu málem zavřela celá škola. Ale stejně mi všechny ty plakáty sundal. Jo, sorry, pardon, jenom jsem... Ten plakát. Až... No, ne. Jo, já jsem jenom tyhle blbě viděl to. Udělal bych takový to, až on vyhraje, že by jsme vlastně skončili. Nebo nevyhraje. Jo, dobře. Jo, že by to tím vlastně jako skončilo a potom jenom takový ten závěrečný pohled jako do kamery. Mm-hmm. Jo. Dobře. Jo, jenom aby jsme to... Jo. Tak já můžu se ještě vrátit. Jo, určitě. Jo, no jasně, pardon, já jsem tadyhle. Mm-hmm. Pondělí. Dneska jsem přinesl plakáty do školy a musím říct, že se fakt povedly. S
vzpomínáte, jak měl ve druhé třídě Marty Porter vši? Vážně chcete, aby on sahal na vaše peníze? Začal jsem ty plakáty rozvěšovat hned, jak jsem přišel. Vydrželi tam ale asi tak 3 minuty, než si jich všiml náš zástupce ředitele Roy. Řekl, že nesmíme psát výmysly o ostatních kandidátech. Tak jsem mu připomněl, že ta věc o vších je pravda, že se tenkrát kvůli tomu málem zavřela celá škola. Ale stejně mi všechny ty plakáty sundal. Takže Marty Porter tu dneska chodil a rozdával lízátka, aby si koupil hlasy, kdežto moje plakáty ležely u zástupce ředitele v kuši. Tím, řekl bych, moje politická kariéra skončila.